Ahoj, je tady opět Zdenal a Borek a jsme tady v tuhle chvíli s jednou díkovou technikou, takže pojďme na to. Nyní pro vás máme připravenou techniku opět z kodexu Wallerstein, tentokrát je to Folio 23B. Co toto folium vyobrazuje? Soupeř má nataženou ruku a my máme jeho ruku zamknutou tak, že držíme vlastní dýku oběma rukama. Co je popsáno předtím a jak jsme se do této polohy vlastně dostali? Soupeř na nás útočí horní bod, my uhybáme a nastavujeme soupeřovi útoku předloktí na předloktí. V tu samou chvíli nám levá ruka, snížíme to jenom, ať je to trošku vidět, nám levá ruka chytá vlastní čepel a zde nám vzniká takový trojúhelníček, který utahujeme okolo soupeřovi ruky. To znamená, je tady chycení dýky a utahnutí okolo. To znamená, soupeř, kdyby se nám snažil tu ruku vyprostit, tak vlastně nemá možnost. Jo? Takže tady dochází k pevnému chytu. Když si to ukážeme v nějakém středním tempu jenom plynule, tak je to o tom, že je tady úhyb a stržení ještě jednou. Soupeř útočí, je tady tento pohyb. Jakým způsobem nebo co se z toho dá dál udělat? Jedna z možností, jak pokračovat touto techniku, je pokračování páky a strhnutí soupeře na zem. To znamená, je tady úhyb, je tady nasazení páky a v tuhle chvíli pokračujeme v tlaku na soupeřovi kosti, předloktí a na zápěstí, tlačíme ho směrem dolů, v ideálním případě k tomu přidáváme celou svoji váhu, to znamená tlačíme celým tělem a v tuhle chvíli tahneme ruku po zemi sem, čímž soupeře dostaneme na zem. Tady je vhodné zakleknout nebo odzbrojit soupeře a nějakým způsobem tady vyřešit co dál, jestli si vezmeme zajatce, anebo jestli tady necháme někoho ležet. Když to ukážeme tohleto zase plynule, soupeř nás útočí, kryt a natahnutí na zem s přípravou nějakého finále, po případě nějaké stability. Pojďme nahoru. To je jedna z možností. Druhá možnost, která tady je v podstatě, jako řekl bych, scénická, nebo jakoby vhodná pro scéniku, kdy dochází k tomu, že soupeř na nás útočí, my se zase zablokujeme, toto je stejné, začneme strhávat a v momentě, kdy se nám soupeř pohne dopředu, tak vystartujeme proti jeho obličeji a vlastně zde dojde k úderu. Možností je potom celá řada, ať už, že rozpleteme ten zámek a vyrazíme do nějakého řezu, anebo zase, pokud bychom chtěli nějakým způsobem získat zajatce, tak po tom úderu můžeme jenom přijít k tomu hrdlu a řešit zase nějakou další podmínky výkupného. Tak, nyní si to ukážeme ve středním tempu a plynule. A je tady ještě jedna varianta, kterou má popsaný kodex Wallerstein, která pro mě teda bohužel není úplně výborná, ale k čemu dochází? Soupeř na vás útočí, vy ho zamknete. A v tuhle chvíli má kodex Wallerstein napsáno, chcete-li pokračovat v boji, chytněte svoji dýku a pokračujte bodem. To znamená, celé je to o tom, že ten, kdo je zamknut, pořád ještě dokáže bojovat, protože já blokuju jeho ozbrojenou ruku, ale nijak neblokuju jeho dýku a nijak neblokuju jeho druhou paži. To znamená pro něj, když to uděláme zase v nějakém plynulém tempu, tak vlastně pro něj není nijak obtížné prostě přehodit zbraň, přejít do protiútoku a zvrátit situaci ve svůj prospěch. Takže tolik kodex Wallerstein podle nás Folio 23B. Jsme na konci. Pokud budete mít nějaké připomínky nebo dotazy a předpokládáme, že na dýky a na nože těch připomínek bude mnoho, protože je to něco úplně jiného než moderní sebeobrana, tak dole pod videem, když budeme vědět, rádi vám odpovíme. Takže Borek a Zdenal, díky a uvidíme se u nějakého dalšího videa, po případě na nějakém semináři. Čau. Klapka.